Nazdar všichni, tady nás u dalšího videa, jak vidíte, tohle menu už určitě víte, se které je, samozřejmě za první je to tady napsaný a za druhý je to druhý díl, takže jdeme se na to. Tak, zase si chvíli počkáme, když budeme vymyslet něco lepšího než načítání uložený hry. Tak, minule jsme si ukázali, tady jak vidíme, takhle pěkně jsme jezdili s traktorem a orali jsme. Dneska už pokročíme o krok dál a jak jsme si slíbili, tak si zkultivujeme naše políčko. Takže nastoupíme do traktoru a jedeme na naše pole. Takže tam už vidíte, že jeden kombajn nám dosekal, kterýho jsem nestavil, protože se tam zaklínáme za ty stromy, což se mi tam nelíbí. Tak, takhle pěkný seminárium, smyk si tady hodíme, tak si hodíme smyk, no tak si pěkně pojezdíme to naše zraní pole. Právě jsem vám předvedl, že tento traktor je opravdu rychlej. No, nevím. Troška vtípku, to přece chce. Takže si se najdem a traktorista Karel. Nic neudělá. Tak, teď udělá. Tak. Bum. Plácnem si tam. Jo, tak nám to píše, že máme jet na rychlostní stupeň číslo 1, ne 2. Navádí. Tak. Takhle pěkně si to provzdušníme, aby nám to tam prostlo. Když to teď nevím, jestli se to nedělá obráceně. Jestli se to nejdřív neskultivuje a pak zhoře a pak zasadí. No. Trůca. Teď je trůca, nevím. To určitě zjistím do příště, jestli nějaký příště bude, ale když už jsme tak pěkně začali zvořit, tak asi bude příště. Teď si to ještě přejedu, teď jsem to neudělal úplně dobře. No ale jak už na první pohled vidíte. Jsem tomu asi moc nepomohl, nevadí. Tak ten, ta úprava toho pole tím kultivátorem je o dost rychlejší. Protože prostě párkrát přejedete. Možná bychom dneska mohli stihnout ještě něco víc. Jednou jsme strávili půlku dílu tím, že jsme jezdili po ostrovech. Když jsme se ještě nikam nepodívali, projeli jsme jenom jednu, no, v podstatě asi tak půlku, no, ale neviděli jsme to hlavní, což je město. Tam se určitě zajedem tak jednou podívat. Možná vám ukážu na mapě. Ano, ta hlídka to první, to už jsem přijal, tak tady je trošku zašnívám pole. Město, tam jak je takový ten zvon na té mapě, to přesně, to je město. Dál už to v podstatě, teď vidíte, skoro celý ostrov, dál už to nepokračuje. No. Není to úplně nějak extra velký, ale stačí to. Samozřejmě myslím si, že se asi nenajde moc bláznů, který by obdělávali všechny pole na tom ostrově. Jich tady celkem dost. Protože jedno z pole sklidíte, tak už jich máte dalších 10 vyrostlých. Takže opravdu není potřeba sázet úplně všechno. Tak už jsme tak v jedné třetině pole. A
nevím, co pěkně bych vám pověděl. Třeba jako pohádku, ne? No, spíš ne. Takhle pěkně to tam kultivujeme. No, nevšimějte si mojí blbosti. Dál, potom už tady to uděláme. Tak si tam asi zasadit, no ne asi, ale určitě. Zasadíme kukuřici. Tady je takový hloupý, jak je vidět ten, ty soraný kousky. Takový divný to je. Neural jsem to úplně, tak bych si představoval, už mě to čouhá spole. Ale s tím se nedá nic dělat. Tamhle koukám, že máme pole s trávou. Což znamená, že si určitě ukážem později, co všechno se dá s trávou dělat. Ne, že by to bylo nějak extra úchvatný, jo. To hrozná zábava. Můžeš položit a jedem. Konečně tady přijde nějaká změna. Všude tady pestujeme zatím takovou zvláštní rostlinu. A teď jsem si své tlačítko, tak jsem super rozbil pole. Všude se tady jinak pestuje ta řepka. Tak teď si tady zasadíme kukuřici. Co mě docela štve, je, že když takhle přetáhnete to pole, když tam prostě nemusí někdy spustíte nějaký nástroj dřív, než byste chtěli, tak už s tím nic nemůžete udělat. Prostě vám tam takhle hnusné místo zůstane na pořád. To je docela škoda, mohl tam být nějaká speciální surovina. Nějaká malá tráva, protože normální tráva je takhle prostě do výšky. A je v té textuře vidět. Tam mohla být nějaká tráva, která by si vyvrátila tu texturu do té podoby, jako je všude. No, ale není to tak, takže si musíme si dát pozor, aby jsme si naše pole nerozbili. Protože pak to vypadá tak zvláštně. Nebo musíte udělat pole přes celou mapu. Přes celý ostrov. Ten byl docela zajímavý. Akorát byste tam pletli stromy a takový ty věci. Tak. Tyjo, takový pěkný auto. Si koupil. Taková pěkná barva, modrá. Nevím, jsem to stříbrný. Skoro bych jel za ním, ale máme práce. Teď se s ním srazím. No jo. Jsem mu trošku poškrábal auto, no. Nevadí. Uměl zastavit. Protože farmáři mají samozřejmě přednost, že jo. Určitě nějaký takový zákon je. A jestli ne, tak... Tak by ho měli udělat. Protože to je úplně zásadní věc. Farmář má vždycky přednost. Farmář vládne světu. Kde bysme byli bez takových farmářů? Museli bychom mít každý pole doma. To bylo dobrý to. Doma pole a takovýhle pěkný traktora. No, spíš ne. No, proč jsem si rozsvítil světla? Zase zašívám pole. Nevadí. Další auto, a tentokrát se s ním nesrazím, protože já jsem nejlepší. Tak. A pole už je skoro skultivovaný. Tak teďka slyšíte krásně si náš traktor, jak funí.
Nás došli k takovému tomu kousku, kde už bývá jenom, zbývá jenom trošku. Vlastně to přestává bavit. To je zvláštní. Ach, tentokrát už to ale offscreen nebudu dělat. Ach, na druhou stranu. Takhle pěkně se tam najedem. Jedeme, jedeme. Kultivujeme, kultivujeme. Ať nám krásně vyrostou. Vyroste. Hodně kukuřice. Čiže to ale vzáru má pšenice. Taky to žlutý pole. Samozřejmě, jak jsem říkal, zkušený farmář pozná surovinu už na dálku. No, surovinu, spíš obil, obilnil. Obilí pole, pole. To bude nejlepší. Pozná, co na pole pěstuje už nadál. Taková jasná žlutá barva. To je taky možný, že jsem se splet, takže to bylo úplně něco jiného, ale... A tak musím dělat chytrýho, že jo, to mi jinak nešlo. Protože já jsem úplně nejchytřejší na celém světě a... No. A všechno. To byl samozřejmě fórek, kdybyste si to nepochopili. Nejchytřejší nejsem, ale... To nevím. Občas se najdou takový, který takovýhle forky nepochopí, ale tak jsem právě předešel nedorozumění. Tak poslední tady část, kterou máme neskultivovanou, zaděláme ji a můžeme si dojít pro nové stroje. Tak, vedneme to, sklopíme to. No, to jsem předtím neudělal, neukázal se vám, jak pěkně se to umí sklopit, aby to nezabíralo tolik místa, abyste s tím mohli na silnici. A jedem, to 50 km hodně. Teď jsme s tím skoro mohli jít na dálnici. Škoda, že tady žádný nejsou. To tady projedeme. Musím to trošku pendlit, jak skáče ten obraz. Tak zase to roztáhneme, protože se sklopení to tam dobře dává. Tak tady ten srovnám, když takhle není najedu. Jo. Padá, máme to tady krásně zaparkovaný. Teď se oceníme secí stroj. Vybereme si kořici, už si myslím, že jsem ho přijel. Zase jsem ho přijel. Jsem slepej tady. A jdeme sázet. Podostíme kombajn, tak aspoň se pokusíme. Tak asi se najedeme. Bumbác. Tak, teď tam super správně, jsem se trošku zasek. Tam bylo tvrdé soustředění,
na správný nájezd. A už se nám to tady rýsuje. Změna barvy znamená, že už tam máme pěkný zasazíno. A kukuřice nám poroste. Tak nic se mu nechce. A teď se to skopuje nějak pozdě. Jsem na to asi moc rychlej. Jsem na se moc nedočkavý. Já bych rád sklízel. Protože... No, jsme se tady trošku pojezdili. Sklizni, už přijdou jenom peníze, peníze, peníze. Bum. Tak jsem zvědav, jestli stihnem dojet pole dřív, než nám to tady, no, sadit pole celý, dřív, než nám to na tady té straně začne růst. Nicméně, jak to tak znám, tak rychlý nebudem. Respektive já tak rychlej nebudu. Že čas letí hrozně rychle. Tak. No. Co bych vám ještě díky mně pověděl, ať se nenudíte, když už dělám tak nezáživnou věc. Nějaký něžný místa, kterým kolik by to bavilo. Pověděl, koukneme se na tady tu sprou věc. Co mě zajímalo, kdy nám začne sněžit. Furt máme stejný den samozřejmě. A doufám, že se nepřipravím na sklízení a v tu chvíli nezačne. Že to mě vážně naštvalo. Protože to by bylo nemilé přerušení. Nemilé čekání. Tam nám to nadskočilo, nechalo nám tam místo. No jasně, teď jedu sázet to, co mám nasazený. Proč ne? Ani moc teplo není, nebude 18 stupňů, to je na zimní bundu skoro. Ještě, že si v traktoru můžem zatopit. A to jsem si spletl. Tlačítko, ale to může být docela zajímavý z kabiny to sázet. Nevím, jak moc mám být u toho, takhle musíme se držet na předním kole.